Zdravíčko dámy a pánové, vítejte u druhé části DLC ze hry Little Nightmares The Residence. A vrhneme se přímo na to. Tak, my jsme skončili, jo, tady. Takže vezmeme ten klíč. A počkej, ten patří do druhého patra, viď, k těm dveřím. Tak. Jinak tady jsme minule jsme tady bojovali s nějakýma trpaslíkama. Černýma. Teda není vůbec dobrý, ale vím, že jim vadí světlo, takže... Takže se budeme držet někde u světla. Pokud to teda bude možný. Jsem ho tady viděl nahoře, ale... Tak, vejtách. Ale to zase bude tmavý, tyjo, teď to bude ještě tmavší, tyjo, protože mi tady budou zasínat lampičky určitě. Tak, odemkni to rychle. Tak, dobrý. Počkej, tamhle. Co je? Jo, já už se nemůžu rozhlížet. Aha, já můžu jenom kroutit hlavou. Já jsem se chtěl jenom podívat, jestli tady jsme byli, viď? Ale už se nespomínám, co jsme tady dělali. Jo, počkej, tam jsme jim sebrali tu druhou sošku, viď? Tak jdeme pro tu třetí. Mhm. Kolik máme sebráno lahví? Dvě? Dvě, ne, bychom měli. Teď o nich mluvím, tyjo. Jaký divný skriptík. Co to je za obrazy? Ježišmarja, takový oči, ne? Počkej, kam dál? Jo, tady. Aha. To tady bude pruser, tady jsem něco viděl. Nebo se mi to zdálo. A já už ničemu nevěřím v ty... To víš, že tady je. Zmetek. Víc jich tady je dokonce. Ty vole, kolik jich tady je do háje. Do prdele. No, tak tohle bude, to bude zábava, fakt. Ježíš Maria, nemůžu se tady někam schovat? Počkej, co je na druhé straně? Já mám pocit, že tam asi neproběhnu, co? Musím na ně furt svítit, tyjo, ono trvá, než se člověk zabije teda. Cípni. Dobře. Tak ještě někdo? To víš, že tam je parchant. Co teď? Počkej, tady jsou dveře, páčka. Tam nevyskočím. Ty vole, jak to mám vzít do háje tak rychle? Kolik jich tam ještě je? Ne, zase na začátku. A to já vidím, že to musím to. A tady já se nemám kam schovat. Ty vole, no to jsem posral úplně. No, tak máme o zábavu postaráno, tyjo, protože tohle... To jsem teda zvědavej, tyjo, jak já se s tím tady budu srát dlouho. Tak, chcípni. Oni se vždycky rozeběhnou a našijou to přímo do mě, tyjo.
Je někdo? Tamhle jsou, hele. To kolik jich tam je? Oni se tam furt líhnou. Ty vole. Ale já zkusím vyskočit na tu židli, jestli... Ty vole, mě dostane. Mě dostane na tý židli. A tady nemůžu nikam jinam vyskočit, co? Já jak vezmu? No tak, rozsvěť. Já jakmile vezmu tu židli. Chcípni, hajzle. Do prdele. Ty vole, kolik jich tady je ještě? No to se nedá. To se nedá. Jo, tak tohle bude něco fakt. A není tady něco vzadu? Já na vás vyzraju, vole. Tam čeká, bastard. Jo jo, ale už je likviduju. Snažím tu hru nějak ochcat, ale... Evidentně mi to nejde. To asi nepůjde, ale to nepůjde. To budu muset prostě proběhnout. Nebo je prostě zlikvidovat. Nějak zároveň šoupat tu stoličku, tyjo. Tak kde jste? Ty vole. Já můžu uskočit, no, ale jako uskoč, tyjo, v té rychlosti, jako. No pojď, vylez.
Dobře. Ty vole, já ji nevemu prostě. Já ji prostě nevemu. Kolik vás tam je do prdele? Jo, to se nedá. To se nedá prostě. No, tak aspoň vím, tyjo, proč by mělo být tohle DLCčko další, tyjo, protože... Já se pro tebe dojdu, ty zmrde. Protože takovýhle zmetky jsme ještě nikde neměli. No to je doba, než oni chcípnou. Tam je další, já to prostě nevemu, já to nestihnu vzít. Sorry. Já to nestihnu vzít vůbec. Ty vole. To je v prdeli tohle. To je tak strašně v prdeli. Co, ale já to tady prosvištím. Vydejte mi prdel, zmrdi. Tak, teď to do vás všech našiju. Padni, vole. No. Není to příjemný, co, světýlko, vole. Ty vole, to mi řekni, tyjo, jak mám tohle to dát. Už se s tím sedu aspoň 10 minut. No to jim taky, vole, že musím mířit, vole, a zaměř to, vole. Cože? To snad není pravda. No, tak si asi myslím, že, tyjo, že to tady asi pomalu budeme stříhat, tyjo, protože... Tak co? Ono zhasne tu lampičku, ty vole, nebo baterku teda. Nasrat. Cítni ty parchanté. Ty vole, on už je napůl, ty vole, napůl v prdeli, ty vole. A stejně mě ještě stačí zlikvidovat, ty vole, normálně.
nějaký čím dál silnější, ne? Podívej se, jak jsou rychlí svině. Ty vole, on mě fakt dostal. On normálně po mě skočí, ty vole. To je hajzl. Tak, parchante. A žar se. Vem to. Na druhou stranu. To je hajzl, ježiš, to je čurák. Vylez, vylez ty zmrde, já vím, že tam seš, vole. Ty vole, on to nechytne, debil. Jo, ty vole. Mizíme, vole, pičo. Jsi další, veď, jsi hajzo. Máme další parchant. Ale jestli jsem to tam někde střihnul, jo, tak se omlouvám za ten střih. Protože to vypadalo docela... Protože to bylo docela dlouhý. Jo. Takže kdyby tam byl nějaký střih, tak omlouvám se za to. Tak, tady mě svítilo očičko, takže tady musím něco sebrat, jo, ale co? Ale co? Nevidím tady nic. Slepej? Asi jsem slepej. A jestli to je někde láhev, tak... Jo. Jo. Oh, ježišmarja, já jsem rád, že jsem mi udělal, tyjo, fakt. Co teď? To mám skočit na ten žebřík, nebo co? Dobře. Pěkný jump, teda.
Ty vole, oni jsou tady zas. Do prdele. No, tímhle kolem budu otáčet, to mi je jasný. Tamhle musíme zdrhnout. Tak. Jo. Ty vole. Klavír. Bude tady stejný ten jako v základní hře? A? Asi jo. Je tam lahev. Vezva, tu si beru. To je kolikátá? Čtvrtá? Hele, my možná se bereme všechny. Jestli jsem tady nějakou nevynechal. Dobrý, co tuhle vázu? Tak. Nic? Tak, tady něco je. Nevidím. Zavřený dveře. Co je tohle? Jo, takhle. Soška. No tak, to je poslední soška. Zavři se. Lampička. Jo, lampička. No, to bylo jednoduchý. A to by přišel, tyjoj. I dítě. A, tady jsme vyměnili tuhletu, tak to jsme doma. Jo, mizíme. Počkej. A teď vůbec nevím, kde jsem. Tak, nebudu tady zase, že ne? Já doufám, že ne. A je nenávidím. Jsou těžký jako prase. Tak, tohle si rozsvítíme. Byli to mi prdel zmrdí. Tak. Yes, tak. Tady byl nějaký pruser. Ještě jsme nepotkali tu paní, hele. Ty vole. Tady zrcadla, vole. To bude. Tady něco bude. Tu ženskou musíme nějak vyřešit. Jo, a já si myslím, že se k tomu asi blížíme, ty vole. Nebo ji tady potkáme. Ty vole, jestli se zase leknu, tyjo, tak se z toho už fakt poseru. Co je tady? Nic. A doufám, že ne. Jestli se... Hezky potichoučku, no ty seš hnusná. A teď vypadá jinak, ne, než v základní hře, nebo je taková starší, ale. No stárneš, no. Kurva. Do prdele. Tak už ho nás sví, ty vole. Už ho nás sví. A jsme v prdeli. Ta tady na mě někde bafne, ty vole. Já to ne... Hele, kdybych zařval, jo. Tak mi to prostě odpuste, ty vole. Já mám momentálně nervy na pochodu. Ty figuríny mě matou, ty vole. Ne. Ty vole, tamhle.
Já vůbec nevím, kam jdu. Do prdele. A zatím mi nic nedělá, ale. Jsem připravený na všechno, vole, ty čupko, vole. Prdele. Počkej, to je... To je konec? Co to bylo? Jo, to je figurína. Ah, lahev! Ty vole, ber to! To by měla být pátá, ne? Jo, hele, achievement. I'm losing you. No, tak je asi máme všechny. To je super vědět, ty vole, jenom teď se odsaď dostat do prdele nějak, vole. Jo, počkej, já jsem tady ale musel minout teda nějaký dveře nebo něco, vole, protože tohle je... Tohle je konečná, vole. Jo, mám žaludek, vole, stažený, vole, jak... Aha. Ne. Běž do prdele, vole, běž, vole, seber se, vole, běž prostě někam, vole, jinam. Jo, tady jsou nějaký dveře. Koukám. Tohle celý? To je celý, takže tady, tady vedle. Bude každou chvíli, vole, každou chvíli tady bude nějaký průser. A konečná, ty vole, konec, vole. Dál to nevede, vole, takže tady něco bude, vole. Hele jak dejchá, jo, zase vypouští, vole, tu svoji páru, ty vole. Ty vole, co s tebou, vole, do prdele psích? Co to zrcadlo? Hned je to to zrcadlo, který jsme rozbili za Six? Vem to. Nic? No tak mi ho vyndej. No tak kudy do háje? No tak jsem musel něco... Tak ještě tam někde musela být nějaká chodba nebo či co něco. Jo tady, dveře. Dveře se otevřely, aha. Ty vole, tohle nevypadá, tohle vypadá. Počkej, tamhle vidím dveře. Tím se určitě prošťouchnu. Ona tady bude, ta svině. No prdele. Jo, jsem v pohodě, jo, pořád. Co to do prdele toto? Ona ze mě udělala trpaslíka, ty vole. Ale ty moje šatičky, to jsou moje kalhoty a moje triko a moje boty, vole. A baterku nemám. To mě poser, ty vole. Tak ona... Tak aspoň... Jo, tak víme, kde se berou ty trpaslíci. Ona vysává tyhle ty... malý človíčky a dělá z nich trpaslíky. Ty kráso. No tak to jsem neček... Ty vole, no tak to je finále, ty vole. No to mě... To je dobrý, no. Tohle jsem teda fakt jako nečekal. Tyjo, tak my jsme to... Ona nás nějak vysála nebo něco a udělala z nás takovýho trpaslíka malýho. Tak víme, kde se berou, no. Tak ona vysává, ona je vysává a dělá z nich tohle. Tyto. Ale jak se cpou zmrdi. Ne.
To snad není pravda, ty vole, takhle. Kde seš? Kde jsem? Zámle. Dobrý, no, tak to se připojíme dolů k těm ostatním, jak tam házeli někam do toho, ne? Do toho kotle. Můžu něco sebrat tady? Asi ne, kdo to klepe? Ale tyhle chrápou, ty už jsou přežraný. Jo, do té díry asi budu muset skočit, co? Nemůžu si vzít tady nějaký párek nebo něco? Bych měl aspoň nějakou baterku, ty jo, nebo já nevím, nebo kdyby mě uměl svítit zadečkem, ty vole, jak světluška, ty jo, ale... To asi neumí, co? Ne, to je ten párek, který jsme podávali Six. Ty vole, ona ho sežere. Ona nás sežere. A kruh se uzavírá, ty vole. Nešahej po to, tyjo, vůbec, na to nechmatej, na ten párek, vole. Ať si Six, vole, najde nějaký jiný žrádlo. To je ono. To je ono, jak jsme sežrali toho trpaslíka tady, tak to sežrala nás. Nech to smrdět. No, nech to smrdět, prostě, nech to bejt. Vůbec na to nešahej, jdi pryč, vole, zachraň si život, vole. A? Secrets of the mouth. A? D&D, vole. Konec. No, tak to bylo pěkný, no. Ten konec teda ten mě opravdu dostal. Teď on tam přijde, teď tam přijde ta Six, tyjo. Já nevím, jestli ta dějová linka, jo, ta dějová linka by se měla prolínat, protože jsme to viděli hned v prvním DLCčku. Myslím, že to bylo první DLC, jak se tam prolínala ta linka. Jo, takže ona ta Six teď tam přijde, sežere nás a tím se kruh uzavře. No to je v prdeli. To je pěkný, no. No, tak tohle bylo teda poslední DLCčko, třetí The Residence. Co pak, ještě bude něco? No to nebylo vůbec pěkný. To. Tak, konec. Tohle to je definitivní konec, teda Little Nightmares. Takže zahráli jsme základní hru, ta měla celkem 5 kapitol a pak tyhle ty 3 DLCčka. A každý z nich vyšlo na asi hodinku, no necelou hodinku hraní. A tohle bylo všechno, dámy a páni. Takže tohle bylo Little Nightmares. Jsme ho konečně dotočili. A jinak, tahle televize, teď jsem si vzpomněl, já jsem se před chvílí koukal na trailer, slyšíte dobře, na Little Nightmares 2, měla by být jo, někdy v roce 2020, takže super, hele, jestli jste to neviděli, nebo jestli o tom nevíte, tak si najděte na YouTube trailer a normálně se to puste. Jo, a vypadá to úplně luxusně, tyjo, fakt se na to těším, tyjo. A tahle televize myslím, že tam byla, jo, úplně na konci, nebo na začátku, nevím, ale prostě tam byla. Jo, takže to si myslím, že to asi bude na to něco nějak navazovat, jo, ale opravdu na to mrkněte. Je to úplně, nebo vypadá to úplně super, fakt se na to těším. Ještě není teda oznámený, kdy vyjde, jako který měsíc, ale mělo by to být v roce prostě 2020. Tak, jinak k této hře, k této jedničce.
Jo, takže já myslím osobně, že to je úplně výborná hra a včetně těch DLCček. Jo, jestli jste hráli základní hru a ne DLCčka, tak ty DLCčka určitě zahrajte, jo, protože fakt stojí za to. A příběhově možná je to trošku lepší než ta základní hra, bych řekl, nebo no i když, hele, ono to možná vyjde asi tak na stejno. Jo, ale tady u těch DLCčkách, nebo v těch DLCčkách jsem se myslel možná bál víc, jo, nebo tady u toho třetího teda. Jo, ale když víte, co vás pak čeká, když to budete dát třeba po druhý nebo toho, tak už je to v pohodě. A co jinak, jo. Tato hra určitě stojí za zahrání. A já jsem nikdy nic podobného nehrál. Jo, a jsem hodně rád, hodně vděčný, že jsem na tuhle hru narazil a myslím si, že vážně stojí za to, aby si ji člověk zahrál. Jo, je to taková prostě plošinovka, adventura a vážně jsem nic podobného nehrál a opravdu se mi zamlouvá. Moc jsem se u té hry bavil. Nervíčky občas byly taky na pochodu, takže svůj úkol splnila jakožto malá hororovka. A myslím, že perfektní. Tak, nicméně to tady asi dneska zapíchneme. Takže máme dohranou celou sérii. A já vám děkuju moc za sledování. Pokud jste se u téhle epizody bavili a pokud jste se bavili u téhle hry, tak mi hoďte paleček nahoru. Já budu rád za každý like i odběr. Můžete mi nechat i komentář, jestli jste tuhle tu hru hráli, nebo jestli jste koukali třeba na všechny videa, tak napište třeba do komentáře, jo, já koukal, nebo něco takového, ať vím, jestli tady je nějaký divák, který dokázal prostě všechny videa sledovat. Já si to určitě přečtu a budu za to opravdu hodně vděčný. A v popisku videa je odkaz na herní obchod XZone, kde tuhle hru najdete. A tak na to mrkněte, není moc drahá, já nevím teď kolik, nespomínám si kolik, za kolik jí tam mají. Mám jí sice tam odsaď, ale nevím kolik je, jestli to je nějak kolem dvou, tří stovek, teď se nejsem jistý. A tohle bude asi pro dnešek všechno. Uvidíme se zase příště u nějaký jiný hry, u nějaký další série. A já se budu těšit a mějte se zatím a čau.